Mnoho Pražanů v posledních letech preferuje cvičení venku před klasickými posilovnami. Díky obrovskému zájmu neustále vznikají nová workoutová hřiště. Podle odborníků se jedná o fenomén, který nemá v celé Evropě obdoby. Česká republika je tím jako celá hodně význačná, vůči celé Evropě je hodně dominantní. Praha je na tom úplně nejlíp. Co vím já, tak doteď v Praze je něco kolem 40 hřišť. Letos se postavilo nějakých 10-12 parků a co vím, podle informací, tak určitě dalších 30 by mělo. Jedno z nových workout Hřiš vzniklo v zámeckém parku Štěpnice. To nechalo vybudovat vedení radnice Dolních Počernic za přispění magistrátu hlavního města Prahy. Tak hlavní motiv pro vybudování toho parku byla skutečnost, že jsme obdrželi od hlavního města Prahy dotaci ve výši 600 tisíc korun. Toto sportoviště nabízí nejmodernější zařízení pro venkovní cvičení, která jsou vhodná pro posilování s vlastní vahou, bez rozdílu věku a zkušeností. Příznici tak mohou vyzkoušet hrazdy, bradla, žebřiny, lavice a mnohem více, a to v krásném prostředí parku. Nejenom, že je to řeště pro úplní začátečníky, že se dej, můžou se tady ty lidi trénovat cokoliv, vlastně full body, ale i člověk, který se tomu sportu věnuje víc, chce závodit. Samozřejmě ani my jsme neodolali a vyzvali jsme Petra Skokana, aby nás naučil nějaký základní cvik. Takže dáme si kliky na bradlech, je to cvik zaměřený hodně na přední stranu ramen, takže přední delty a malý prsní sval. Jo. Tak, je důležité dodržet techniku toho, že člověk by neměl být spadlý v ramenou dole, ale měl by zatáhnout co nejhlouž pod sebe, spevněné břicho, ruce podél těla, bicepsy vytlačené dopředu. Z této pozice se člověk snáší směrem dopředu, nenaruší dráhu toho loktu, ale jenom se pokrčuje a jde ramenem směrem dopředu. Do pravého úhlu a z pravého úhlu pomaličku kontrolovaně. Nahoru. Zájemci mohou využívat street workoutové hřiště neomezeně od 6 hodin rána do půlnoci, kdy se zámecký park zavírá. David Vilček, Televize Praha.